Hej, počkat, já mám roušku. Já jsem to kámo všiml, ty vole, že jsem viděl tu vietnamskou pusu. Jak vietnamskou? No, ty oči je šikmý a ta pusa je jenom ten facepalm. No ale vietnamská pusa to není, ne, to jsou jenom oči. Hele, jsem trošku nachlazený, ale to mi nezabrání v tom, abych si dneska nalakoval s tebou nechty. Jako se mnou si budeme navzájem lakovat, jo? Ne, každý si budeme lakovat zvlášť. Proč se nemůžeme lakovat navzájem? Nevím, bylo by to divný za prvý a za druhý, proč by jsme to vůbec dělali. Hele, nebudu koukat, vyber si ksicht nějaký. Já se jdi na druhou stranu si ho třeba vybrat, já si ho vyberu tady. Tak jo, mám. Ukáž? Proč byla, že clown? Ne, to je normální vizáž. Já jsem si nestihl vzít sakra face, tak já si ho vezmu potom. A líbím se ti? Ne, nelíbíš. Tak dík. A co máme dělat? Prostě si vyber tvar nechtů, vyber si lak na nechty, jakou chceš barvu. Já si vezmu žlutý. Prdíčka, jej! Krása, ale počkej, to mi nebude ladit moc. Jako měl bys to vyladit, no, jako kytaru. Jako vyladím to tady, doufám. Já se ti nebudu ukazovat, jdu pryč. Dobře, doufám, že jsi neviděl ani moje nechty. Tak jo, jsi připraven? Jo, ona jde nejdřív nějaká zmalovaná čůza. fuj. promiň, ale ten duck face to dává to pusou, ne? Ale nechty docela dobrý, tady máš hodnotit nechty. Já hodnotím její obličej. Jsi blbej, já jsem dal trojku. Ale týhle z tý to ladí k vlasům. Já jí dám 4. Ta má 12 bodů, tak já budu mít tak 5, ne? Já než odkráčí 1000 let. No, přichází uhlí, černý. Ale nechty září docela. Jako toto pokazila tím obličejem, no, i když máš jako hodnotit nechty. A já dám 2. Totální čert. Asi spadla do komína. Ale stihla si namalovat nechty, ty vole, tak to nechápu. Už jdu já. Promiň. Totální oranžáda. Ty vole, nejlepší obličej. Ale já ti dám 5. Dík, ty vole, nemusel. Mně se to líbí, jak to ladí celkově, jako prostě celek. Sice vypadáš jako fakt totální clown, ale jako ladí to. Děkuju. Jo, 8! A ty jsi kozy, kamo, měli po jednom. No, to museli, protože já ti dal 5. A čum, já jak jdu, ta hlava. Jo, hezky. Sorry, ale vietnamský nechty teďka vidím. Ne, jsou dobrý, ale já chtěl ještě obličej a to nestihl, sakra. Já ti dám 5 za to, že ti ladí nechty k obličeji. Jo, tak dík. Jo, mám 10, ale já jsem rád, jakoby. Jsem druhý aspoň. Oni bez tak hodnotili můj obličej, proto mi dali tak málo. Já si myslím. Viděli, že se zmaloval, že jo, kdyby si šel na party někam a dali ti hnedka málo bodů. Počkat, rychle. Jdi si změnit face, ty si běž na druhou stranu a já půjdu tady. Jo, okej, tady. Já ho neukážu, já budu otočený zády a ty taky se nechoď vůbec. Teďka počkáme. No, už se můžeš otočit. Přehnal s tou hrtěnkou. Sorry, ale jako, ale vypadáš dostavila. Já vím, sakrát jsem já. Jako buzíček trošku, no dobrý, jdeme. Proč tady mám žlutý, nebo je to žlutý, ne, to je do oranžová, to mi moc neladí, sakra. Mně vůbec neladí barvy, co to je? Tak si pust Viktora Šína barvy. Ne, mi to fakt neladí, to je blbý, mi tady dali blbý barvy. Oh, k pusince mi to ladí, jo, dobrý. Jo, a holka tě by the way okopírovala s držkou, protože má stejně nafuklou držku. Už jdeme. První, hele, jde vidět, že jako se docela namalovala. Kdyby to smila, tak by vypadala hnusně, že jo? Ale jako ladí to, já jí dám 4. Až na ty vlasy teda zrzaví. Nemám nic proti řezkám, ale prostě neladí to k tomu. Ona dostala přes držku? No hlavně nemá oko, ne? No právě proto. Co to udělala s tím okem? Protože nemá oko, jí dám 1. Ty kráso 2, mě se to nelíbí. No někdo dobil asi, bych řekl backstage. Už je čertice, fuj kámo, tak ta vypadá třeba nejhnusný na světě, co jsem kdy viděl. Ale proč má ten ksicht? Nevím, protože je černá i v reálu. Rozumím, a to se mi fakt tak to nelíbí, to je otřes. Tomu dávám 1. Hele, musíme dát aspoň 10 bodů, protože první má 10. Kámo, že uvidím moji, jak jsem roztomilej. Já si myslím, že vyhraješ teďka, no. Teda, ještě nevíme, jak vypadají tvoje nechty. Ale ty máš štěstí, ty to máš dobrý, že to ladí s tím obličejem, já tam prostě neměl barvu. Ty vole, 4, tam to bylo lepší, mně se líbilo víc to předtím. Okej. Okay. 10. Víc to ladilo předtím. Já budu mít si myslím tak 6, protože já jsem nevychytal barvy. A už si to kráčím, ty vole. Já ne, ten obličej je takovej mech. Ale to ladí to, chápeš? Já ti dám 5, son. Já jsem říkal, že vyhraješ. Já budu 3. Ne. Jo, a tancuj i normálně teďka. Já myslím, že budeš tancovat stejně, ale nevadí. Ježiš, já si nevybral face! Ajajda! Tak teďka zkusím jiný úplně nechty. Ty vole, ale tohle co by možná mohlo vyjít. Hochu, tak teďka to možná nebude špatný. To je docela dobrý čumák. Takový psí. Ale tady nesmíme hodnotit jenom obličej prostě. Ale mně se to líbí, ty vole, není to špatný. 4. Počkat, my jsme hlasovali jenom my dva. Jo, oni nehlasují asi ty dvě, tak co to je? No jestli nebudou hlasovat i ostatní, tak bude mít hodně málo bodů. Tahle se mi nelíbí třeba vůbec. 2. Má 5 bodů, no.
zaslouženě. Nevím, tady se to prostě musí hodnotit jako komplet, protože vždycky ty nechty budou podobný. Ale když vidíš i ten obličej, jak to k sobě ladí, tak ty vole, tahle stav furt tady prostě musí být. Fuj, co to je. Ale na druhou stranu teďka jí to ladí. Jo, vypadá jak na Halloween. Dám jí trojku. Neladí sice jako tartěnka a ten make-up, ale jako obličej černý a nechty ladí. Haha, jdu na scénu. Tak to už vidím teď, že to je tvůj nejhorší počin, tohle z toho. Aha! To jsou nejhorší nechty, co jsi udělal, no. Děláš si kozy, že je to náhodou dobrý. Je mi líto, dávám ti 2 body. Ta barva prostě, to není nic pro mě, no. Jenom 3, ajajaj. Já je mám takový sesekaný jako no, do strany. S mačetou ti to někdo udělal. Nemusíš jako kopírovat mě, že když mi se nelíbí tvoje, tak najednou sorry, ale jako mě se taky nelíbí jako tvoje. Já ti dám trojec. Mám 6. Pojď rychle, musím si vybrat obličej. No nic. Beru si tady ty nechtíky. Konečně, teď to můžu krásně zladit. Yes. Taky. Yes, to bude moje kolo. Yes, to bude moje kolo. Nebude to tvoje kolo, tvoje BMX. Ale tady ty to hladí k očím zase. Jo, no. No, líbí se mi, 4. Mně se líbí ten obličej. Ale ne, ty vole hodnotíš jenom obličej. A i nechty ujdu, dám 3. Tak to se ti moc nelíbila. Ne, to jsou konkurenti, to nemůžeš jako. To má dost bodů. Ne, proč všichni najednou máte žlutý? A tahle vůbec se to k ní nehodí. Už se blížíš, fuj. Tak to promiň, to je 1 bod. Cože? Nelíbí se mi to. Fakt vypadá, že je totální prostě ženská, bo, co to je, ty máš brak chlap. A koukej na borce, co přichází, čum. Dobrý. Dobrý, ne? Dobrý, já jsem, jak jsem si lakoval nechty, tak jsem spatřil normálně Voldemorta, že jo, tak, kamo, to je bombový, to je fakt super, to je fakt hodně super. Je to dobrý, proč nikdo nehlasoval? Já hlasoval. No ty jenom. Nevím, asi si je vylekal. Kamo, děláš si kozy, hlavně, že proč jsem tam tý první dával, že, víte co, další kolo, to bude poslední a nedám nikomu ani bod. A teď si jdu vybrat nějaký crazy face. Druhé. Musím vybrat nějaký šílený obličej, nějaký dobrý, třeba tady ten. Jo, a potřebuji nějaký úplně drsnej způsob, jak si nalakuju nechty. Musí být fakt jako dobrý věci. Tak jo, pojď. Vezmu si, nevím. Tyhle jsou asi klasický drápy, nebo... Jo, vezmu tady ty klasik. Já nemám nechty. Jak to, ty jsi se ostrouhal? Ne, já jsem se ostříhal, já fakt nemám nechci. Tak to mi je líto, ale. Dá se to nějak projít? Dá se to projít, já nechci barvu. Já už se nemůžu vrátit! Já jsem se nakonec chtěl tu barvu vybrat, to už nejde, pusťte mě, já chci barvu. Ne, kde je Viktor Šín, když ho potřebuju? Chápeš to? Já jsem sice nechtěl barvu, protože jsem to chtěl vyzkoušet, proč jsem první? Co to je? Že je to dobrý? Obličej na svým, kamo, jsem kdy viděl. Ne. Fuj, totální průjem. Jsi blbec? To je jenom na Halloween, to je fakt jako dobrý make-up. No ale zase jediný si hlasoval, chápeš to? Já nikomu nedám bod, nikdo si nezaslouží, bo ani tobě nedám bod. Do, co mě musíš? Nedám ti nic. Aha, 5 bodů. Tak tahle se chodí třeba nejpomalej. Jako jo, no, to tam... Tyhle promenáruje. Totální seniorka. 1. Co to je? Kde máš nechty, prosím tě? Já jsem se ostříhal. Sorry, ale to je nejlepší. Já ti musím dát 5, to je prostě nejlepší. Ty vole. Nevím, jak si to podařilo, asi se okousal po cestě, ale... Totálně bez nechtů přišel. Prostě není hlasování, abych to nepřidal kategorii 0. Že mu dal fakt jako 0 prostě. Jak jsi myslel, že tady bude ten noob, jak tady skáče? Ale bohužel, jsem tady já, hochu.